Vážení, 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 tak se uklidíme. Tady je Národní technické muzeum. Žádnej holubík, šup, zpátky. Tady se vedoucí já. A já říkám, že ještě není čas. Počkáme si do začátku, počkáme si. Ať já zavelím, pak teprve budeme moci dovnitř. Do té doby žádné splně, obzvlášť motorky, to tedy opravdu v tomto technickém muzeu neradi vidíme. Je to jasné, rozumíme si, stojíme, čekáme pokorně na časový údaj. Do té doby v žádném splně.